Ahojte, já vás vítám u dalšího dílu pokračování Ancestors the Humankind Odyssey. Začala bych asi tím, že jsme teda už po druhé skočili evolučně. Můžete si všimnout, že už na první pohled vidíme, že tady je něco trošku jinak. Když se podíváte vlevo dolů na monitor, tak si můžete všimnout, že už toho naše opice snese mnohem víc. Máme tam vyšší míru toho dopaminu. To znamená, že se nezalekneme už tak lehce, jako jsme se vždycky zalekli. Taky můžeme ovládat alert, to znamená, že když stiskneme shift, tak si můžete všimnout, že dáváme pozor kolem sebe, na okolí a to oko dole vlevo zase zoranžový. Jo? Rozšířil se nám taky mozek, toho si můžete všimnout zase úplně dole vpravo, u toho našeho, jak říkám já, sluníčka. Máte tam mnohem víc prostoru pro získávání té neuronální energie. To znamená, že náš mozek je větší a jsme schopni se toho naučit víc. No, tohle je docela zajímavý neuron. Můžete nashromáždit víc neuronální energie. Jestli si totiž vybavujete, tak teďka ten střed vypadá tak, že tam je jakoby taková ještě šedá lajna, tak ta jakoby v tuhle chvíli zmizí. Výborně. Prodlouží nebo zvětší se nám životnost. Teďka jsme schopní teda sami ovládat naše emoce a být ve střehu. A zvětší se nám míra toho dopaminu, to znamená, že se jen tak lehce nevyděsíme. Dostaneme teďka víc energie, když budeme jíst. Zvětší nebo rozšíří, zlepší se nám prostě schopnost se vyléčit ve chvíli, kdy budeme spát. To máme díky té genetické mutaci. Bude nám stačit teďka už míň úderů na to, aby jsme vytvořili nějaký nástroj. Ještě víc, ještě míň pohybů nám bude teda stačit k tomu, abychom vytvořili nějaký nástroj. No, takže rozvily se nám ty genetické mutace docela pěkně. Budeme v tom určitě pokračovat, vypadá to velice dobře. Dostali jsme možnost si odemknout díky tady té mutaci a dost důležité věci pro náš vývoj. Tady to nám třeba dává mnohem delší ochranu proti otravě. A tady to, tak ta doba zotavení je rychlejší. A my určitě budeme chtít rozvíjet ještě další tady ty věci, protože je otravný, když něco sníte a máte rozostřené vidění a i ta hudba není úplně příjemná. Jo? Další věci, které se nám tady odemkly, tak je vlastně míra toho strachu, když bychom si odemkli tady ty neurony, tak nějakým způsobem sneseme mnohem víc v tom neznámém prostředí. Míra toho dopaminu se snižuje pomaleji, takže to je možnost teda rozšíření tady těch neuronů, o to nám teď ale v podstatě nejde. Já se chci pořád zaměřovat spíš na tu motoriku. A tady máme teda nový neuron, stripping. To znamená, že úspěšnost bez použití nějakých těch toolů je teďka v tuhle chvíli zase lepší. OK, využili jsme maximální potenciál. A jdeme na věc. No a protože máme dobu oběda, tak my teď našim opicím ukážeme, jak se dostat do kokosu. Řekneme některým z nich, ať si vezmou kokos, protože bohužel teda nemáme jich 12. Super. Odvedeme je ke kamenům. Řekneme jim, ať si teda kokos dají do levý ruky. Vezmou šutr. Jo, vidíte, že už hlady skorem nevidíme. Dobré, a teď se teda napijeme kokosové vody. Nejdřív se ale musíme do toho kokosu dostat.
Super. Přehodí do ruky opičky. A napít se. Nádhera. Jo? Teďka si to zase potřebujeme přehodit do levý ruky. Kamen vrátíme na místo. Tady to je blbý, no, to zaměřování. Super. A teďka si oloupeme kokos. Vždycky čekáte na tu signalizaci, jo? Světelnou i tu zvukovou. No a teď se hezky napapáme. Musíme si to vzít teda do pravý ruky zase. Dajme. Hezky, společně. Škoda je, že si to vzalo víc starších než dospělých, ale never mind. No, já se klidně podělím tady třeba s matkou. Ať se taky nají. No a toliko teda k skupinovému učení. Jak se dostat do kokosu? Vzhledem k tomu, že máme otevřenou tu vlastnost nést více do věcí, které jsou třeba nahromadě, anebo jednu těžkou věc, tak vám to ukážu na následujícím příkladu. Tady máme 4 oštěpy, tuším, a my normálně můžeme vzít jenom 2, do každé ruky jeden. Teďka ale, když zmáčkneme X, musíte na to zamířit, na tu hromadu, kterou chcete nést. Zmáčkneme X a můžete si všimnout, že on může přenést teda celou hromadu pryč na libovolné místo. Jo, my si teď budeme chtít opevnit, takže zapojíme opice. Tu práci to skutečně usnadní, protože když najednou 12 opic sbírá větve, tak už dohromady máme 24 větví. A my víme, že na jednu tu zeď stačí 3 ty větve v tuhle chvíli. Takže to nám dá docela slušný počet potom těch vestavěných zdí. Dobrý, takže teď opicím řekneme, ať mi sem hezky daj klacky. Ježíš, ten tam pořád šaší s tou trávou. Tak, teď jim řekneme, ať si tu druhou větev dají do ruky. A zase, ať ji dají nahromadu. No a protože teď budeme stavět, což ty opice bohužel teda neumí, tak je necháme tady hezky v klidu. Rozpustíme to. Lezení. Ukážu vám, jak lézt, jak nelézt. Můžete si všimnout, že různý ty skalní převisy nelze nějakým způsobem zdolat a překonat. Takže si vždycky nějakým způsobem musíte najít prostě rovnou plochu k tomu, abyste mohli líst a nejlépe, abyste si během toho lezení mohli odpočinout. Protože ta opice je potom úplně nepoužitelná, když leze fakt vysoko a nemůže si odpočinout. Je pomalá, zase ztrácí životnost, funguje to úplně stejně, jako když plavete. Tady je takový menší převis, to byste si mohli říct, jo, to zvládnem, ale nezvládne to. Jo, fakt prostě musíte líst takovým způsobem rovným, po rovných plochách, abyste to mohli zvládnout. Jo, a vidíte, jak strašně rychle ona se vyčerpává. Čím víc budete lézt v té hře, tím víc se vám budou odemykat nový neurony a zrychlíte i to lezení.
a bude vám to brát méně energie. A to je v podstatě všechno, co potřebujete vědět o lezení. Jedna samice může mít víc jak dvě mláďata. Není to pravda, ale hráči si to asi pletou s tím, že když uděláte pár, oplodníte samici, ale nestisknete give birth, tak ona neporodí. Potom si vytvoříte s někým jiným jiný pár, zase oplodníte samici, zase ji nedáte give birth a uděláte to po třetí a tam to give birth dáte. A oni se ale v tu chvíli narodí tři děti, protože to vezme všechny tři samice najednou. Ale neznamená to, že jedna samice porodí tři mláďata. My se to teď ukážeme. Jo, v tuhle chvíli je tahle opice teda těhotná. Přidáme teďka štafetu jiný opici. Která si najde svoji družku. V tuhle chvíli je oplodněná už druhá samice. Teď máme oplodněnou třetí samici. Až v tomhle případě dáme give birth. Přeskočíme scénku. A dole vpravo si můžete všimnout, že se narodily tři mláďata. Jak říkám, nenarodili se ale mně, konkrétně téhle samici, za kterou teď hraju, ale narodili se všem třem samicím, který byly oplodněný. Jo, vidíte, tady ta samice má u sebe taky svoje mláďátko, když na ní teďka najedete, tak už není těhotná, ale je znova fertil a má jednoho potomka, jo, a může plodit teda další. Když už máme všech šest mladých v tlupě v našem klanu, tak si ukážeme ještě jednu věc. Píšete mi totiž dotazy, jak máte odložit mladý a jestli můžete za ty mladý hrát. Mladý odkládáte jenom a pouze ve svém hnízdišti, stisnete Z-ko, lehnete si a potom teda dropnete dítě. Vlevo na obrazovce to vidíte, jo, dáte pravou myš. Jestli za ně můžeme hrát, jednoduše na ně namíříte, dáte E a potom stisknete levou myš. Úplně stejně, jako když se chcete vyměnit s jiným hráčem. Jinými slovy, s jinou opicí. Jo? Ta opice je ale nějakým způsobem omezená, protože ona neumí to, co umí dospělí. Jo? Ona si třeba umí jakoby přehodit ten kokos do té ruky, ale neumí už alternovat. A to znamená, že se do něj jako určitě nedostane. Co se týče klacku, tak klacek si vzít taky může, přehodit si ho do ruky taky může, ale neumí už zase z něho udělat klacek. Co se týče třeba nějakého jídla, tady třeba, tak to si utrhnout jako může, může se i najíst. Jo, úplně v pohodě, ale to mládě je prostě udělaný tak, aby dokázalo přežít. Aby se napilo, aby se najedlo a aby se umělo schovat. Ale určitě nepočítejte s tím, že umí něco vyrobit nebo něco víc. Dokonce ani pochopitelně nezabije. Jo? A na sebe si ho vezmu, když zase dám pravou myšku. Jo, už mám zase oba dva cápky na sobě. Další takový triček, který bychom si mohli ukázat, protože to taky spoustu hráčů neví, že můžete opička měnit například jméno. Naběřím na ní, stisknu Ečko a znova dám Ečko. Current name do new name. Když stiskneme Ečko, tak prostě náhodně se nám to změní. Levou myší to potvrdíme. A nebo to vykancelujeme jednoduše backspacem. Ještě takový tip. Vy když něco postavíte, tak to pochopitelně můžete i rozebrat. Jo? Zase stejným způsobem dlouze podržíme Ečko a pak mačkáme teda mezerník. Bohužel nám z toho ale vůbec nic nezbyde, takže opravdu lepší nějakým způsobem to postavit pořádně.
Co vám chci teď ještě ukázat, tak my jsme od začátku vlastně v třetí lokaci v džungli. Jo? Na začátku jsme někde hráli, potom jsme evolučně skočili a potom jsme po druhý evolučně skočili. No a i přesto, že evolučně skáčeme a ocitáme se po každý na úplně jiných místech, tak já vám chci ukázat, kde jsme právě teď. Náš settlement po tom druhém skoku je tamhle. Jo, current settlement. Ale, což je poměrně blízko od místa, kde stojím teď. Když se podíváte tam, tak tam máme ty krokodýlí ostrovy. Nebo krokodýlí ostrov. No a jestli si pamatujete, tak tamhle byl náš minulej settlement. The Lake Swamp. Jo, to bylo kousíček od toho krokodýlího ostrova. Takže můžete si všimnout, že tak nějak jakoby nás to hází úplně v pohodě blízko těch předchozích settlementů. A je to z toho důvodu, aby jsme skutečně měli možnost tu džungli a potažmo potom v budoucnu savanu prozkoumat do maxima. Pro demonstraci si ukážeme vlastně už konečně mapu té hry, abyste věděli, jak obrovská ta mapa je. Můžete si všimnout, že v levé části je džungle, která tvoří, bych řekla, většinovou část té mapy. Tam toho je fakt nejvíc, co se týče lokací, co se týče a potom i míst, kde naleznete meteorit. Takže než prozkoumáte džungli, tak to vám zabere mnohem více herního času. V pravé části už pak vidíte savanu, tam najdete už jenom pár meteoritů a prozkoumáte už jenom pár nějakých monumentálních oblastí. No a pak vás čeká v podstatě konec hry, protože moře pochopitelně nepřekonáte. Tak dobří plavci ještě nejste. Kdyby vás zajímalo, kde začínáte tu hru, tak začínáte úplně dole. Vlevo, tam máte vlastně i nález vašeho prvního meteoritu u té bažiny. No a pokračujete směrem jak kdyby na sever, protože tam potřebujete taky prozkoumat. A ty místa můžete si všimnout, že to veliký jezero uprostřed ty džungle, tak to je právě ten krokodýlí ostrov, na kterém jsme málem zhynuli. No a my se každopádně teďka už přesuneme do té savany, protože v džungli už jsme vymetli úplně všechno, našli jsme úplně všechno, splnili jsme úplně všechno a potřebujeme se trošku mouvnout dál, takže v dalším dílu se uvidíme už v savaně. Tak jo, mějte se hezky. Čau.